Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím Google učebnu z pohledu učitele. Ukážeme si, jak vytvořit téma, jak vložit vzdělávací materiály, podíváme se na ukázku vzdělávání na dálku a vytvoříme si otázku pro získání zpětné vazby od žáků. V novém kurzu Matematika začneme vytvářet jeho obsah na kartě Práce v kurzu. Pokud vytvoříme úkoly a otázky s termíny odevzdání, zobrazí se v kalendáři a odevzdané úkoly žáků se uspořádají automaticky do složky Classroom na disku Google. Základem pro obsah kurzu je vytvoření téma. Téma může být obsahem učiva, například rovnice, obsah trojúhelníku, ale také diskuze nebo klasifikace. Témata lze snadno přesouvat. Uchopte je levým tlačítkem myši a přesuňte na požadované místo. Nyní vytvořte k tématu vzdělávací materiál. Napíšeme název učiva a do popisu uvedeme, co mají žáci dělat. Zde můžeme vytvořit vzdělávací materiál, například prezentace Google, nebo již hotovou prezentaci vložit z disku Google. K vytvořenému vzdělávacímu materiálu přidáme téma. Rozhodneme se, zda úkol mají vidět všichni žáci a můžeme publikovat. Naplánujeme, kdy se má materiál zveřejnit, nebo uložit jako koncept a dokončit později, nebo publikovat ihned pomocí tlačítka Příspěvek. Nyní můžeme vzdělávací materiál zobrazit, vložit pro žáky komentář a rozvinout diskuzi k tématu. Žáci mohou materiál komentovat a vzájemně si odpovídat v diskuzi. Nyní vytvoříme další vzdělávací materiál, proto se přesuneme o úroveň výš. Do karty Práce v kurzu. Vytvoříme nový materiál. Napíšeme název a popis a použijeme nákresy Google. Můžeme je vytvořit nebo přidat z disku. Materiál prozatím uložíme jako koncept a připravíme další nákres, ale nyní vytvořený v mobilní aplikaci Keep. Učitel spustí v chytrém telefonu aplikaci Keep, přidá novou poznámku a vybere nákres. Zvolí nástroje pro kreslení a vytvoří náčrtek. Po dokončení nákresu zvolí odeslat prostřednictvím jiných aplikací. Vybere aplikaci Disk Google. Pojmenuje název dokumentu a uspořádá do složky s názvem kurzu. Můžeme nákres uložit. Nyní upravíme původní koncept a vložíme do něj nákres vytvořený v mobilní aplikaci Keep.
vložíme další vzdělávací materiál, například video, které si vytvoříme ve škole před tabulí a nahrajeme na YouTube. A odkaz na video vložíme zde. Vybereme a zvolíme Přidat. Nyní přiřadíme ke vzdělávacímu materiálu téma a publikujeme příspěvek. Žáci nyní mohou studovat zveřejněné materiály na toto téma, prohlížet nákresy nebo spustit video. A společnou stranu C můžu napsat fialově, protože ta společná strana je taky stejně dlouhá. Takže tím jsem ukázal, že ty trojúhelníky jsou shodné. A když mám dva shodné trojúhelníky, tak musím mít shodný obsah. Tak zase. Abychom zjistili, zda žáci všem tématům učiva porozuměli, vytvoříme otázku. Pro odpověď žáka zvolíme výběr jedné z možností. A napíšeme žákům pokyny, co mají dělat. Přidáme návodné obrázky. Zrušíme zatržítko, protože pro tento účel není potřebné, a přiřadíme téma diskuze. Zrušíme bodové hodnocení a otázku položíme. Žák vidí na kartě Stream nově položenou otázku a kliknutím na ni se mu otázka zobrazí. Žák zvolí jednu z možností a svou odpověď odevzdá. Zobrazí si návodné obrázky a podle nich využije soukromý komentář. Učitel vidí odpovědi žáků a po zobrazení otázky si může prohlédnout i soukromé komentáře. Vlevo jsou žáci, kteří již odpověděli. A kliknutím na jméno žáka může učitel odpovědět na komentář. Všechny soukromé komentáře vidí učitel na jednom místě, napříč všemi probíranými tématy učiva, a může reagovat na komentáře dalších žáků. Pomocí této diskuze učitel získal zpětnou vazbu od žáků a podle toho může zadávat úkoly k procvičování. A o tom si povíme příště. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce při vytváření téma, materiálu a otázek v aplikaci Google Učebna. A pokud máte jakékoliv otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. A pokud se chcete dozvědět více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.cz pro školy. Příště se společně podíváme na to, jak v Google Učebně vytvářet úkoly a jejich hodnocení.